Dneska jenom takový maličký videíčko. Od Montera Carlos se zase něco vložil do haly. No. Má jenom víkend volný, tak přijel. A pěkně tady zmoknul. Ta hala. Nějaký lupič vloupal plechy. To už teda bylo. Dneška přišel chcavec jak prase. A je tu trošku mokřejš. Trošku mi prší na autíčka, což je hodně, hodně, hodně špatně. Teďka jsme přivezli jeho velednost. Tamhle s grizzlíkem, který není vidět. No, takže tady všude voda. Tady je jediný místo, který bylo suchý. Tak tady jsem se vyspal. No. Tak už, aby to bylo zaplechovaný a zavřený, ještě se mi k tomu přes týden jsem pokoušel dostat nějaký lupič, naštěstí se sem nedostal. Ale jestli by mi šachnout, tak to by asi bylo zajímavý pátrání po zmrdovi.